Stáhněte. Malá obec u rodné Hanácké rodiny, malá svou rozlohou, ale bohatá svou milostí. Zde se v malé chaloupce s deskovou střechou v rodině malého rolníka Josefa Skopalíka před více než 150 lety narodil syn František. Jako nejstarší z pěti dětí již ve svých 18 letech nastupuje na místo svého zemřelého otce. Nevelký svou postavou, ale plný energie se dává na cestu životem a stará se nejen o své mladší sourozence, ale i o celé hospodářství, tehdy zatížené ještě robotou. Vzdělání, kterému nebylo umožněno v malé jednotřídní škole, dohání po noci. Zejména studuje latinu, němčinu a po čase i ruštinu. Už ve svých 21 letech je horlivým propagátorem řady nových věcí na vesnici i v hospodaření. Jako první na Moravě pouštěla ruchadlo bratranců Veverkových otáčecí slupicí, která postupně obrací ornici na pravou, přijíždě na levou stranu. Daří se mu odstranit odpor k pěstování brambor a cukrové řepy. Snaží se dokonalit ovčáctví a včelařství. Jako 39-letý je zvolen starostou obce a tím se mu dostává nové možnosti, aby se mu splnil jeho životní sen, vtělení pozemku. Přichází na to, že dosavadní způsob hospodaření na malých poličkách je nehospodárný. Sám vypracovává do nejmenších podrobností plán, později kreslí mapu a tak záhlíčí jako první z obcí tehdejšího Rakouska-Uherska v srpnu 1857 byly rozorány meze. Tato vcelovací akce byla tehdejším ministrem vnitra osvobozena od veškerých poplatků. V roce 1861 jako starosta obce je zvolen do zemského sněmu v Kroměříži, později i do říšského sněmu ve Vídni. Těchto funkcí se trvává 30 let. Zasloužil se i na poli kulturní. Je organizátorem jednoty Záhlinicko-Kvasického spolku. Má velké zásluhy o založení Českého gymnázia
hospodářské školy v Kroměříži, Přerově a Holešově. Dokladem jeho velkého vlastenectví je i fakt, že v roce 1868 přiváží z delegací moravských měst základní kámen na stavbu Národního divadla do Prahy, kde se s Františkem Palackým zúčastní slavnostního poklesu. A příkladný život prostého českého rolníka uhasíná začátkem března 1891. Jeho dílo však zůstává a žije. Vše, co tento průkopník chtěl, uskutečňuje dnešní generace, která buduje zemědělskou velkovýrobu socialistické vesnice. A heslo Františka Skopalíka, kdo stojí ve zpátky a proto střed, to stále žije. Thank you.